fanoušky Baníkovci, Laco Almáši a Jirka Fleischmann. Dělali jsme besedu pro asi 50 dětí od 3. třídy do 9. třídy. Vybírali jsme děti, které se zajímají o fotbal nebo fotbal sami hrají. A myslím, že se jim to líbilo. Byli docela ostří na naše fotbalisty. Občas tady bylo možná víc horko než na běžných tiskových konferencích. A jsme moc rádi, že se nám podařilo to tady uspořádat a že děti je viděli naživo. Přinesli si někteří k podpisu nějaké svoje vlastní suvenýry. Takže doufám, že ta spolupráce s Baníkem a s mládeží bude pokračovat, protože si myslím, že Baník je na dobré cestě tady v tom. Tak, my jsme hrozně rádi, že vlastně jsme mohli obnovit tu spolupráci teď s novým PR-em, protože ten covid nám to trošku zbrzdil. S Baníkem jsme vždycky spolupracovali, vždycky jsme jim chystali vánoční stromečky s překvapením nebo Velikonoce, takže doufáme, že ta spolupráce bude úspěšně pokračovat. Tak to máme všechno úspěšně za sebou. Dětskám se to líbilo, góly dali, lístky mají, tak se všichni vidíme v sobotu na stadioně. A fanděte, máme tři góly. Mějte se, čau.